Tak ahoj, a já vás strašně moc zdravím u dalšího videa u pokeců s Evíkem. Dneska to bude zase takový rychlej pokec s Evíkem, protože nechci zdržovat, že máte určitě strašně moc práce. Korženský. Ale nechci se dotknout chlapů, to je jasný. Mám masnou hlavu, potřebuji si ji už umýt, ale čekám, až ještě osmažím ty řízky, protože nesnáším, když mi smrdí hlava smažením. Takže ještě musím vydržet chvíli, protože teprve 3 hodiny, no až tak za hoďku to budu dělat. A já už bych si to hlavně jako připravila, obalila, jenže koukali jsme včera na Když vaří šéf, na Zdendu Polorajcha. A ten dělal vánoční menu, dělal Kubu, toho bych si tak dala, jenže Ondra ho nejí. Takže pro sebe ho dělat nebudu, teta ho vždycky v Milevsku dělala výborný. Takže jsme bez Kuby, ale to jsem chtěla. Jo, že si to připravím, pak to jenom smažím, ale ne, on má ten Zdenda pravdu. Protože když si to obalíte a dáte to do ledničky, tak ta strouhanka navlhne a pak to prostě neosmažíte. A ono to tak je opravdu, jo, já jsem si jako vždycky kolikrát, když to mám připravit, tak už to je pak, prostě to není řízek takový pěkný osmažený. Takže letos to budu dělat rovnou, nechce se mi, ale budu. Ať jsou pěkný ty řízky, máme kuřecí a vepřový, že já mám radši vepřový a Ondra kuřecí. Rybu nejím, rybu nejím já, takže Ondra ví možná, Ondra si dá pak u mamky. Říkal, že ji ochutná. A říkal, že letos ochutná i salát, ale ten se přiznám, ten jsem já nedělala. Ten mi dělala maminka, že mě od ní chutná víc, ale já mám také jiný, jako je speciální. Tady je strašně, ono normálně svítí slunce, to je prostě na Štědrý den, to je katastrofa, místo aby padal sníh. Já vám ukážu ten můj salát, říkám, udělej mi malinko trošku, jo, takovýhle kýbl. Takže tohle je můj salát, jenom vajíčko, salám, hrášek. Majonéza, súpep, brambory samozřejmě. Takže, a ještě tam mám vařen brambory, že si ještě tak osmažíme brambory. Tak jsem zvedala na toho Ondru, jestli to bude. Tohle já jim pár let, tak já jsem nejedla vůbec předtím. Jo. Proto ho to taky nenutím jíst. Já bych si vás nějak asi natočila taký blbý světlo, jak jsem pere to slunce. To je hrozně, já si sníhí na Vánoce. A ještě jsme u toho jídla, dělala jsem hrachovou polívku. Je mi nejme rybí, že jo? Tak, ale že si ji nedáme, tentokrát si ji nedáme k večeři, že bychom jen pak nesnědli to druhé jídlo, tak jsme si ji dali k obědu. A já ji dělám teda z pytlíku. Přidávám tam hrášek mražený a slaninku orestovanou a krutonky. A byla výborná. Takže tu jsme si dali k obědu. Zlatý prase teda neuvidíme. A udělali jsme si chlebíčky, ještě jsme tady žrali chlebíčky, byly výborný. Jsem si dělala česnekovou pomazánku, tak jsem si na to dala, no výborný. On dělal, tam měl máslo pomazánku. Takže už jsme jako docela přežraný, takže kdyby bylo na mě, tak bych nejradši večeřel dneska třeba až 7. Ale to zase nemůžu tomu Ondrovi udělat, když čeká na to Ježicha, že jo. No takže, takže jsme měli chlebíčky, tohle. Takže od rána jsem v kuchyni. Chvíli jsem koukala na pohádku na Honza Málem králem. Teď dávají čertoviny, ne, strašidla, od Zdenka trošky, taky krásný. Ale já jsem říkala, že prostě tu chvilku si udělám, nevím, jestli dneska budete koukat, protože chápu, že máte hodně práce, ale že si s váma to kafe a to cigárko k tomu pokecu dám. A Ondra mi tuhle říká, mamčo, tak to změň a udělej jakoby místo pokecu s Evíkem, tak udělej kafe a cigárko s Evíkem. Jenže to by byl copyright, protože to měla Maruška Doležalová, už nějaký vlog takovejhle. A on, aha, no tak udělej jenom kafe s Evíkem. Tak nevím, třeba uděláme od nového roku místo pokecu s Evíkem kafe s Evíkem. Uvidíme. No a to jsem chtěla říct. Takže jsem od rána dřepím v kuchyni, nebo vařím, nebo něco dělám. A pak jsem si prostě už musela, nechtělo se mi, ale musela jsem vypnout Wi-Fi, protože furt mi něco, že jo, přání a Facebook a tak. A přání k svátku, voláte mi, píšete, jste skvělí. Protože málo kdo si vzpomene, že dneska je Evy, že jo, Adam a Eva. Takže o to víc mě to těší. Tím pádem přeju všem Evičkám a Adamům krásný svátek, všechno nejlepší k svátku. A abych taky nezapomněla, protože když třeba někdo dává na Facebooku označení, tak označí jen Evy, že jo, ale zapomene na Evíka, jako byla Evina. Ježi, teď nevím to příjmení, jak máš Gitnerová. Ty víš, Evi, ty tam máš E, že jo. Jo, takže prostě. Takže všechny Evinky, koho tady mám, takže vám přeju krásný svátek, hlavně hodně zdravíčka. A máme krásné jméno, že jo. Ale blbej datum.
Nevadí, no, můj spolužák má dneska narozeniny, jo, takže to taky si vybral dobře. No, takže tak, takže kafe, cigárko, co jsme vařili, to jsem vám taky řekla. Neodpovídám na vzkazy, prosím vás, protože teď fakt toho mám hodně, mám tu palici úplně vymletou, jsem blbá, tupa, co si nenapíšu, nevím, moc není čas. Mezi svátkama jdu do práce, takže jsem si ještě udělala trošku jako čínu, naložila, že když tak se udělá čína jeden den. Protože druhý svátek vánoční je u nás tradice a my chodíme k mamince na kachnu. Na to se tak těším. A 1. ledna, když mám ty narozeniny, tak dělá svíčku. Takže na to se taky těším. No a minule jsem asi říkala, že jste tady se mnou druhý Vánoce a já si myslím, že už jste tady se mnou třetí Vánoce. Nejsem si jistá. Nevím, ale možná, že jo. No jste skvělý. Kdo držíte od začátku, tak to je úplně úžasný. Takže tak. To cígo dám. Kafe a cigárko. Určitě vám pak natočím, co jsme dostali od Ježíška. Nebo já, aspoň Ondra, jestli se bude točit sám, nevím. A doufám, že jsme byli hodný. A je to takový hrozně divný zaprý, když je tohle počasí, to je teda, to se mi vůbec nelíbí, to vůbec není, prostě je mě dneska ještě druhý den, sorry, jako, nepřijde mi to, nevadí. Letos mám v takový velký místnosti, vždycky jsem měla živej strom velký, jo. Letos říkám, kašlem na to, Ondra velký, objednáme metrovej, umělej to. Strašný, mrňavej, hrozný. A všechny kámošky mají tak úžasný stromky. Že prostě jsem říkal, že jsem pěkný debil, že jsem neudělala, taky má zase živej. A tak pak si říkám na tu chvíli a prostě, no prostě, já dělám samý kraviny. Ještě jsem vám něco chtěla říct. Vidíte to, jak jsem blbá. Nevadí. Tak nebudu zdržovat. Evíkemu jsem popřála, Adamu taky, bych na to nezapomněla. Bych nebyla jako někdo, když opravdu si na vás nespomene, mě to pak mrzí. Ale to je normální, že já taky si nespomenu na každýho, nikdy třeba. Takže já vám chci popřát krásný štědrý večer. Všichni se ho krásně užijte v pohodě, v klidu, bacha na kosti. Nám se to nestane, my máme vepřovýho kapra a kuřecího. Bacha na kosti. Já zase jakoby, já tady budu bulet, jo, protože vždycky jako ten taťka prostě, proč tu není a mohl tu bejt a s náma, že jo. Takže já si dávám fotku na stůl vždycky, co mám jeho fotku tady a prý se to nemá dělat. To je jedno prostě, my toho taťku tady s sebou takhle vždycky máme. A strašně mi vadí prostě toho zla, co je na tom světě a na těch dětech, zvířatech, starých lidech, prostě na lidech. Stěnus, ale takže člověk je takový plačtivější, bych řekla, aspoň já. No, nesmím na to myslet, no. Prostě, přeju vám zdraví, štěstí, lásku, pohodu, prostě krásné svátky. Nemůžu se tady moc takhle vyjadřovat, protože pak bublet. Strašně zdravím do Ameriky Martinku, Zuzanku na chatu někam nahory. Někam v lese do zapadaných chaty, tam mají určitě sníh. Nebudu tu jmenovat, protože by vás bylo moc a na někoho bych zase zapomněla, ale tyhle dvě děvčátka, ty jsem pozdravit jako musela, jako hlavně. A tak mi to odpustili, když tak. Jinak všechny, fakt všechny, fanoušky, nefanoušky, hejtry, nehejtry, prostě všechny, kdo koukáte, hlavně ty nejvěrnější, prostě jste skvělí, díky, krásný štědry večer, krásné svátky. Brzo se vás uvidíme a mějte se krásně a bohatýho Ježíška. Čau, mám vás ráda.